Takže čau to lidi, dneska to bude video z Fortnite. To je moje první velký video, takže hned se na to vrhneme. Takže já tady dám a jdeme zapnout hru. A můj cíl je dneska se dostat na tu myslení. Počkejte. Na ten vlak. Tam nějaký, nebo jako já asi nevím, jak to bude hrát. Dal jsem si pár her před natočením tohoto videa, takže jsem to už budu hrát nějak rozumně trošku. A tím pádem to bude nice. Jo, a možná budu takové vydávat videa třeba jako z Fortniteu jednou za měsíc nebo něco tak. A prostě dáme jednu hru a prostě nějaký video, jo. Takže já doufám, že je to tam správně zachycený a že na to vidíte hezky. Já to vidím dobře, že nějak mě ten mobil nepřekáží, takže jestli víte, tak je kanál Dobrá pětka vlastně. A tam jsem já, Ondřej 12 a máme Gunnar Team a Petr Suč a Petr Hauer Riziko 300, který už kanál nemá. Takže to je špatný, protože on si ho vymazal. Takže jsem nějak vymazal, ale nevím, co mi týká už. A my plánujeme nějaký velký video, zase na jaře budeme natáčet videa, takže odebírejte Dobrou pětku, mám to určitě vám to tady dám, tady jdu do karty a dám tam, ať je odebíráte všechny 3, tak teďka někam letím, jo, takže vezmeme to třeba, no, já nevím kam chci jít. Já jsem si to před tím videem ani nerozmýšlela. Jo, tam je nějaká jachta, ale tu nebudu riskovat. Že snad neumřu jako úplně první. Nebo můžu jít do tamtoho, ale se někdo najde. Tak to bude v pohodě. Jo, a vlastně můžete už slyšet můj hlas. Chtěl jsem dneska natočit ochutnávku Popstarty, ale ta mi nevyšla. Takže mi tam nějak nefungoval zvuk, takže jdu natočit velký video, protože jsem doma sám, takže to je dobrý, protože asi budu takhle natáčet videa, když budu úplně sám doma. Chápeš, nebo to video prostě vydáme na Dobrou pětku, když budeme hrát prostě spolu, jo. Jo, jako je to prostě Fortnite, já Fortnite moc často nehraju, abych vám řekl pravdu. Hej, týpci sem letí, no tak to bude špatný. A rovnou 3 hry hned. Tak já si musím naučit a totálně vyklepat. Tady ten vyklepávku. A doufám, že to tam jde dobře vidět. Že neumřu hned třeba druhý. To by bylo GG. Jo, a můžete mě... Ale jsou slurpy, tak ty se vemu. Dobře, hodí se, jak víte. Dobře, tyhle ty slurpy miluju. Borec tady vůbec nevěděl, vyklepal jsem ho totálně. Takže první týpek, jo, já tam nemám už moc, nemám tam moc rankerů, takže tam mám docela lehký týpky, jako je právě třeba tenhle. No, takže jdu po něm. Oborec, hej po něm. Myslím, že jste šla ta slepice, jestli vidím dobře. I škoda je, že jako třeba že to video bude extrémně dlouhý, jo. Že třeba teď už to video má třeba 4 minuty, jo. To je hrozně špatný. Že kdyby jsem to nějak mohl sestříhat, což se mi nechce, protože za nějakou dobu musím vyrazit na trénink a to asi hned vydám. A teď je nějak 4
5. Jo. Jako já mám trénink v 5, ale mám tam být ve 45, takže nějak ve 30 vyrážím. Jako na Honzovu kanále jsem byl jednou, možná, že tam budu už víckrát, že jako hele, fajte, tak já jdu do fajtu. Co je tohle? To jsem ještě neměl, já to zkusím uhrát s tímhle, ne. Nebudu riskovat, ale jdu do fajtu. Když ve fajtím, tak si z nich vezmu zbraně. A to se vyplatí. Tyjo. Ty tady fajtí. No, jeden borec. Z toho vypínáka. To je takzvaný Pepa, určitě. Ten vůbec nevěděl, ten se ani nestihl otočit. Jo, tady máme tady tu konici. Borec ani neměl zbraň, chudák. Já tady slyším, jako kdyby se tady něco hejbalo. Ale mě to ani nevadí, protože vím, že všichni jsou pryč. Segrata šla s kamarádkama ven, táta šel mít auto, mamka šla s tatou. To chodit, takže jsem tady úplně sám, už nikoho nemám. Maximálně tak nějaký zloděj, ale pochybuju, že by se sem dostal. Já jsem vlastně před tímhle videem volal Honzovi, to je ten z Dobrý pětky, to je úplně jeho kanál, že jako, že bychom mohli natočit video na tu Dobrou pětku a on mi jako řekl, že hej, mohli bychom to natočit zítra. A tak prostě jsem se rozhodl, že to natočím na svůj kanál. A takže třeba zítra můžeme natočit video na jeho kanál. Proč ani do mě netrefuje. Doslova. Já teď vylezu. No, však to bylo úplně ezo. Borec vůbec nevěděl, už mám 5 kg. Dobře, tady je to docela lehký dát 5 kg. Vítek. Ještě, že mi nepraskl gumu, jinak by se mi to zase ničilo. Jako klasicky se mi to stává. Jo, ale vlastně předtím, jak jsem hrál, tak byl ještě rodiče, ale byl jsem 9. Takže jako pohoda. Mohl bych to uhrát na... Už má do bílých borka. No, tady má totálních krásných 6 kg. Mohl bych dát 10. A až umřu, tak budu se připravovat na trénink a asi půjdu na trénink, protože prostě už pak nevím, co bych měl. Kdyby jsem jako třeba vypadl hned teď, tak bych dal ještě jednu hru, jo, protože teď je 10, jo, momentálně a před. Takže už to video třeba má tak skoro 10 minut. No, chtěl jsem třeba natáčet tak nějak ve 2 minutách, takže úplná pohodka. Má to 8 minut to video zhruba teď. Teď snad jako co prodáváš? A to nechci. A to zabiju. No, ale si musím přebít zbraně. Tři, 2, 1, teď. Tam ono to má 500 HPek. Tak to jsem nečekal, ale jako nedalo mi to ani jeden hit. Takže jakoby mě to mohlo být úplně jedno, kolik to má HPek doslova. Mám medkit, OK, ještě by se mi hodil jeden. Ale to je nějaký Pepa, který vůbec neví. Já si pořád něco zpívám. Já ani nevím vůbec zpívat. Jak kdo umí zpívat, tak prostě já ho obdivuju.
A mám high ground. A teď je to easy, když mám high ground. Jo, často hrávám třeba s tím Honzinem 12. My jako vlastně spolu chodíme ven a takovýhle věci, chápete? Jako, hej, tady už je zóna, tak to musím jít pryč. Mě to baví takhle točit to video. Jako teď jsem tady zabil jsem týpků, takže dneska jsem dal nejvíc 6 kg, myslím. Takže teď jsem to dnešek překonal. A jenom dnešek, takže to nic neznamená. Kdyby to byl můj celkový rekord, tak je to OK. Protože nejvíc jsem měl asi, nevím, 15 kg. To je docela hodně. A to jsem měl docela i těžký týpky, takže tohle by se na mě počítalo. To by jsem musel dát tak 20. Aby se mi to počítalo takových 15, protože ty týpci vůbec neví. Hele, mohl bych dát win teoreticky. Ale tak to uvidím, no. Protože ještě dlouhý čas do konce. Mně se občas zdá, že já vůbec nevím, že se mi to třeba seká ten Fortnite. Třeba, a ono se mi to normálně neseká, ale seká se mi to třeba při fightech, jo. Což je úplně na nic, když se jí to sekne při fightech. No, protože se úplně zastaví, ta postavička, a vůbec se nehejbe. Takže tohle se stává občas mít PS4. Jo, a mimochodem, kdo má PS4, tak to cením. Že já si myslím, že je to lepší jak Xbox. Jako každý má svůj názor, ale protože jsem na Xboxu samozřejmě nikdy nehrál, jo. To taky. Jinak bych asi jako možná změnil názor. A jak jsem zvyklý, jo, hrál jsem i u toho Honzina 12, tak jsem tam hrál jakože něj a on má vlastně počítač. A jako hraje se na tom takový, no, jakože, víš, špatný, hele. Že to prostě se nezvykl. Hej, borec. Kde? Já totálně vypráskám. Já vím, že jo, tak to je ryba, no. Já nemám vůbec nic na dálku. Jsem tady něco bude na dálku. Vypadá to, že tu někdo rozdělá čestku. Kámo, to mám radši ty, s kterým se míří nějak, jakože takhle. Chápete? Přes tím se míří docela dobře. Hej, to video už musí mít mega moc minut. Třeba 12, si myslím, třeba tak 13, no 13. A já to teda, až to dobrou, tak to vypnu, protože už jsem si jako zahrál dost. A já jsem čekal, až rodiče odejdou. Dobře, jako chápeš. Že vždycky mi táta čpar nějak radí, ale to by se do toho videa zrovna moc nehodilo, jako. Chápete se, ne? Chápeme se, že jako když, taky ne, to nemáte rádi, když vám prostě řeknou, napovídají rodiče prostě, který to skoro neumí. Který to už, no, jako můj táta to jako mladý hrával, ale prej, že to nějak moc neuměl. Vlastně Fortnite. My už máme stažený hrozně dlouho. Dobře, táta říkal, že prej, že ta hra ještě nebyla ani úplně slavná a on teď ho totálně vyprášil. Co? Takže on mi dal, se podívat, jaký mi to dalo rank, jsem 7. Ne 7, 13. Já jsem četl tamto, ale to nevadí vůbec. Takže jaký rank mi to dalo? Mám samozřejmě bronze 3, takže totální úvod, to je hrůza. No jako dalo mi to 3/4 ranků, takže
Já si myslím, že tohle je konec a teda to video má 15 minut, což je v pohodě, protože třeba nějaký videa youtuberů to mají třeba 20, jo. Takže čaute lidi, možná bude takhle další videa, jo, je tady mega tma, jo, a možná budou takhle další videa z Fortniteu, takže pokud to bude mít tohle video 8 lajků, nebo 7 lajků, tak natočím další díl. Takže čaute, borci. A pokud tady bude aspoň 30 zhlídnutí, tak to natočím, jo? A 7 lajků nebo něco tak, jo? Takže čaute.